Zdravím a vítám vás všechny opět u Age of Empires 2. My se podíváme, ale proč mi tady jezdí kolečko? Kde se podíváme na ranked 2-2. Já jakožto červený Ninustánec a se mnou je tu kdo jiný než Patragon, oranžový God. Proti nám se postavil Fury XL, neboli zelený Španěl, a s ním Pedro el Bandito, modrý Malaj. Určitě jste napjatý a zvědavý, jak víte, hrajeme na aréně. Tam to se hodilo arénku, tak se podíváme na jednu z nějakých zajímavějších dalších her. Začátek je v podstatě stejný, já mám na té aréně prostě ty Indy docela rád. Ten jejich styl hraní a s tím, co mají a můžou nabídnout, je super. Myslím si, že ty Hindustány jsou navíc i docela možná lepší v něčem, než třeba Gurdjaras. Protože za Gurdjaras v podstatě vždycky víte, co pojedete. Tak, já jsem takhle urychl, protože znáte to, není vždycky posvíceníčko, že jo? Mě by to mohlo v podstatě skoro, no, že by mi to mohlo být na Fast Castle, ale musel bych teď asi zabrat víc na farmy. Mám hrozně teď na dřevu. Takže musel bych zabrat trošku na to mídle, ale nevadí. Sami uvidíte, ten malej mě docela zajímá, jak to pojede. 27. Jako já s surkama. Jo, já už jedu castle, když to on teprve taky vyšlape. On se ten malý vlastně v podstatě může dovolit, že on teď ještě něco dokoupil tu dobu. Ne dobu. A víte, on, jak on to má rychlejší ty doby, tak on tam bude samozřejmě hned kousek za mnou. V té další době. Dokonce ne, ještě nemá, ale už běží s vesničanama, ještě nemá s tou nahrad a už běží s vesničanama, to je zajímavý. Ale jako dělá na tom, co mu to jenom jde. Já mám pocit, že o tom dokonce budu vědět, že takhle běží s vilama. Patragon teprve připravuje kasárnu. Španěl ten taky myslím pojede na něco rychlýho, no samozřejmě oba jdou do cast dropu. Jo, tady dělá hobzík. Já se všímám, že nám je běží tady docela slušný dav vilů. Navíc tu staví domeček, což mi přijde dost zvláštní a divný. Pak se tu dělá kempík. Takže já si stále hlídám ten svůj růžek. Byli jsme s Patragonem domluvený, že budeme zlikvidovat toho zeleného, takže jsem tu postavil hnedka síč, že jsem odhalen. Španěl jde taky na cast drop. A Patragon nakonec teda toho scoutem přesky urve, já jsem bohužel přišel dva vesničany. Naštěstí tu dělám slovníky už, oni si mě budou snažit tu budovu zastavit, že jo, nechtějí, abych jim bořil hradby. Právě u mě probíhá cast drop, takže já si to hnedka myslím všimnu. Tak se rychle splaším a začnu tady spát hradby. K Patragonovi jde teda taky cast drop. Oba jsme teda pod útokem nepřítele. Říkaj, že já jsem si toho všiml, když to postavil, tyjo. Jaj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 
Jo, tady. To bylo takový zábavný. Ten vesničan by měl docela slušný šance, nebo ty vesničany by měly slušný šance proti těm vilům. Já jsem byl schopný ty vesničany tady zabít, no. Já jednou jsem si nevšim, bohužel. Ale už se tlačí. Já aspoň útočím na toho zeleného, aby byl trošku pod nepříjemným tlakem. Doufám, že Patragon to jakoby dá. Ten hrad ještě není tak nebezpečný, dokud je tam jenom hrad a nic jiného.
Tady jsem se pak všiml, že začal dělat ty Gambit Warriory. Tož není špatná úplně jednotka, protože když masově to je, tak oni, co jsem četl, stojí méně populace. Já jsem viděl, že brzy bude skrz, takže jsem stavil jako vsteklej. Dokonce jsem se rovnou radši hodil ty budovy místo toho, protože mi bylo jasný, co se tady může tak stát. A jej, tyhle kousek, šup, klepni tam, paráda. Takže je to zabezpečený, přijdu samozřejmě o vesničen, co jsou venku, ale tak snaha byla, že jo. Čím víc překážek v cestě má, tím líp pro mě. Jo, tady musel jsem se stáhnout kvůli mangonelu. Takže co se dá jinýho udělat, než asi teda s těma 5 slunama pomůžu Patragonovi, že jo, proti tomu hradu. Ať uvolním aspoň kolegovi. Ta univerzita tady sedla jak prdel na hrnec. To se jinak nic nedá, to mi zachránilo, že jsem to rychle zastavil. Navíc jsem schopný to opravovat, ale přišlo mi, že mají docela slušný atak proti těm budovami, ty karambitové. A možná by to tak jenom fakt přišlo, no. Samozřejmě tu nebezpečí těch baráků, že jo, těch domků. A všechno tohle jsem schopný opravovat, jdu do archerů, protože vidím, že oni nemají zase tak velký brnění ani moc velký životy. Takže očekávám v tom, že ty střelci budou dobrá volba proti nim. Jak vidíte, hrad jde pomaličku dolů. 5 prostě slun je 5 slunů, jo, jako to. Nejde nic. Takže po Tragonovi v pohodě pomůžeme. Ty konkvistadory jsou nepříjemný, ale 2v1, 1v2. Jo, já jsem pak chtěl jít zpátky na něj, ale já jsem jít s těma slunama, kam já s nima běžím. Já jsem je měl nechat Patragonovi pod hradem. Tady jsem měl kravinu tady, no, jsem se je stáhnul někam a mě akorát zabije, škoda. Ale tak jasný, no, já jsem pravděpodobně někam prostě kliknul a to krásně mě snipuje tím mangem. Já jsem se samozřejmě musel věnovat i u sebe doma tomu všemu. Střelci nakonec teda uspěli. On byť má teda spoustu těch karambitů, ale tak to jde. Jde to. Stíče v pytli, to už jako se nedá nic dělat. Střelce má, měl bych rychle udělat crossbowmeny, aby vůbec něco zvládli. Ty brány jsem si pro jistotu myslím zamkl, jo, aby mi neutekly. A v podstatě jsme nepřátelský útok docela slušně odvrátili. Patragon krásně tady útočí a bojuje. Hezky odehání ty konkvistadory. Bohužel proti ním bude ho muset něco přidat, ale dělá mangonely, to už by mohlo docela pěkně fungovat. Záleží, jak se tomu to povede. Ten malec stále něco pokouší. Dokonce jde tady proti Patragonovo pěchotě a myslím si, že ty kotové by měli vyhrát. Ty uskaláci by měli vyhrát, mají nejvíc životů, ale... A jestli na ten boj tady můžeme takhle podívat. No, to je to celé jasný, no, kdo vyhraje. Ty karambiti jsou spíš jako raiding jednotka, než vyloženě vhodná jednotka na nějaký útok. Takže aspoň u Patragona byl ten hrad odvrácen, což je samozřejmě moc dobře. On nemůže pokračovat v Conquistadorech, protože další hrad nemá. A jediný, kdo má teď akorát tak nějaký problém, jsem já. Patragon si rychle něco nabere a jsme schopni zase něco dělat. O těch věcech tady vím, takže očekávám něco dalšího, nějaký další hrad. Já chci každopádně nabrat nějaký počet. Takže dělám z dvou range kušníky. A slony, opět slony, abych byl schopný něče hrady, dělám si tu defenzivní hrad, kdyby náhodou. A tady vidíte, že jsem pěkně schopný už jim dávat pořádný pecky. Ty kongové jsou jakoby blbý, na ty bych měl spíš mít skirmy. Ale když udělám dobrou masu, tak je budu one-shotovat a ono to bude. Patargo má navíc teď kli trošku na tu ekonomiku, může se rozehrát, dělá skirmy na kongy, takže parádička, pohodička.
Myslím, že mě varoval Patrago, že si mám dát na to pozor, ale v pohodě. Nic jim zatím nehrozí a vždycky můžou utíct tady branou domů. No a tady už to bylo pro mě jakoby jasný, že musím jít dopředu. Další hrad určitě nechci mít tady u sebe. Luku jsem také jakoby zkoušel, všimneš. Ale nevšimnul si mě, navíc mám botkin, takže to je aspoň jediná dobrá věc pro mě. Mušníci se mi sypou a Patrago mi nepěkně na pomoc, takže vyrážím taky. Krásně potankováno, ty konkvistadoři. I skirmové jsou tedy parádní. Hrad přerušen, jdu ho zbourat tím slonem. No a víte, že jsou zahnáni. I přesto, že jsou budama nad náma, tak myslím si, že náhodou vedeme my. Je pravda teda, že Španěl má na bůmeno. Patragon přidal lutýsko, já jdu stále na tom jedno. Ale zatím fungujeme velice dobře. Říkám, že hodně idluje, neidluje hodně to tisíčko, modrej. Idle TC, to strašně idlujou. Strašně, oba strašně idlujou. Tak víte, kde je ten problém. Dokonce idle eco má taky docela velký. No, když to u nás Patrgu nám to docela jde. Zelenej zkouší další hrát. Já se jdu zbavovat tady toho malajskýho. Blbý je, že já s těma kušema úplně nemůžu pod ten hrát. Ale stejně jakoby budu muset. Stejně budu muset, abych se zbavil těch rambitů. A pak mě nenapadlo samozřejmě nic lepšího, než dát tady gulamy. Říkal, že ten gulam, kolik? O 8 útok. No, ten, no, jsou si podobný, ale ten gulam má velký pierce armor. Takže pod tím hradem by mu to docela šlo, navíc jsou rychlí taky. Takže to mnohem vhodnější, no, než ty kušníci na obranu. Jak říkám, no, přešel jsem na gulamáky 7. Nevím, co je 7 teď. No, tlačíme dál, že jo. Začíme dál, navíc je nám jasný, že ten modrej toho nic moc nebude, protože tady strašně tlačil a snažil se nás uhradovat. Takže já běžím, co můžu, ale to je krásný. Ty gulamové jsou dobrý, toho člověče. Dobrá to jednotka, dobrá. Navíc já mám, pokud by mám balistiku, Patragon taky jo, tady přibyl s těma kongama, ale to má smůlu. No a my jdeme dovnitř, tlačíme, Patragon je v klidu, má tu dva hrady. Takže jen tak se mu nedostanou dovnitř, o Ranger píše, OK. Modrý se snaží, ale nemá čas, už nemá čas. Damn, I'm bad, no to seš, no. Máš sice imp, ale je ti to předplatný, kamaráde. My jdeme dovnitř. Já přivádím další dušníky. Naše jednotky se tlačí dovnitř. A v tuhle tu chvíli je nám odepsaný na milost modrej. Nevím, jestli se bude stěčně přesouvat nebo utíkat. Zelený má docela smůlu, protože těmu by se ten imp hodil trochu víc, aby mohl Patragona vytrebovat. A mám dojem, jestli Patrago nepůjde pomaličku na cestě do impu. No a už tedy raidujeme. Ničíme toho modráka, ale co nám to jde. Počkej, já jsem tam chtěl ty suroviny. Se podíval. No. Ještě by nám to chvíli trvalo, ale. No vida, vidíte to. A je to. Chudák sluníka. Já jdu na ten svý vročo, protože nechce, aby dělal na mě mangonely, že jo. A my máme dost těch střelců tady, tak je to právě takový blbý. GG, no. V podstatě by se to dalo tak nazvat, no. Ale ne, ještě ne, GG. Yes, no. GG, you bet. To je hajzl, co? Chtěli byste mít takovýhle spoluhráče?
Jo, GG, vaše chyba, vole. Hard noob. No tak jako hard noob, no tlačil a přetlačil svý síly, no. To se nedá nic dělat. Mě tam navíc skip pomohl proti tomu druhému hradu Patragon. V klidu se bránil u sebe. Takže za mě náhodou krásná pohodová rajka. Hodně pěkná hra. Nakonec jsme se dotlačili tedy k nepříteli a prošli jako nic. Ale ty Hindu budou možná zkoušet víc, přijdou mi, že mají lepší jakoby variantu, co dělat. A ten late game budou mít docela super. Protože máte Imperial Gamely, gulamáky proti střelcům a na raidy. Můžete si dovolit dělat dobrý střelce, protože máte HCčka s plus 2 dostřelem. Strašná jakoby spousta, co se dá vymyslet, ušetříte nějak trošku jídla na vilech, protože máte levnější. Šikovná frakce, šikovná. Ale myslím, že dost pomohlo zničení tady toho španělského hradu, protože strašnou dlouhou dobu nedělal konkvistadory, ten Španěl, který na ně spolíhal. Aby měl to eko, tak nemohl u Patragona moc tlačit, neměl úplně čím. Modrý tady taky dost toho přišel. Za ty malaj, co jsem viděl, se úplně jakoby možná nejdou úplně jakoby dropy, ale tu rychlou dobu využijete pro to, abyste šli rychle castle. Myslím si, že tři dokonce. Tři stably a síč se slonama. Viděl jsem, že lidi jedou do síč se slonama na aréně, po případě s pam slonů, Battle Elephants. Když to páně tak nebo tak, myslím si, že to byla parádní hra tohle, to se nám povedlo. A raidky nám docela jdou. Máme kladný KDčko oba s Patragonem, já mám teda čistý jedna. A Patragon, hele, to má krásný. Je ten Španěl, to mu se taky trošku povedlo. Malej tam dostal, ten fakt jenom jakoby hradoval, ale nevyšlo mu, co chtělo. Že viděli jste aspoň zase po nějaký delší době trochu z arénky. Trochu z té arénky, jak se to jede. Já jsem už předával samozřejmě druhý tísko, abych mohl trošku dobůmit tu agresi, přece jenom tohle se neuživí samo. Ale jo, dobrá hra, myslím si, že dobrá hra. Člověka to vždycky také ten tlak trošku vyděsí, ale dá se to. Nebyla to vůbec špatná hra. Takže vám všem děkuju za sledování a zkusím převést ještě nějaké další hry.